Ahoj, vítám tě na mém kanále. Holky.cz vlogísky. Takže o čem? Tady půjde holky. No, půjde teď ovšem o to, aby jsem učil vlogísky, možná nějaký ty hry ohledně Minecraftu nebo Terrarie. Další. Holky, co na tým kanále uvidíme za hry. Uvidíte buď videa z League of Legends, nebo z Minecraftu, anebo z Terrarie, anebo nějaký vlogísky, nebo challenge. Holky.cz, kdy se dočkáme dalšího videa? Dočkáte se dalšího videa asi zítra, což je pátek, 9.5. nebo i sobotu. Poslední otázka Holky.cz. Budou i challenge? Ovšem, budou i challenge. Například dneska natočím, což je 8.5. natočím chili papričky challenge. Ok holky. Ok Holky.cz. Tak jo, díky. Není zač. Tak a tímhle vás zvu, nebo je to spíš uvitační video na můj kanál Holky.cz vlogísky. Takže najdete vlogísky, vlogy, let's play možná, tutoriály, challenge a tak dále a tak dále. V popisku je můj Facebook, můj Skype, když tak se můžeme zavolat a zahrát League of Legends. Těším se u dalšího videa. Zatím čus.